Věděli jste, že v Německu se stane 500 násilných trestných činů denně? 3krát denně se v Německu stane takové hromadné znásilnění. Ve Švédsku jsme začátkem roku měli průměr 1 bombový útok každý den. A Švédi jsou na tom dokonce tak, že si musí pronajímat věznice v zahraničí, protože jim nestačí kapacity. Stejně špatně na tom je Belgie, podobně Rakousko, Francie a její no-go zóny, kam se bojí i policie a tak dále. Přímá úměra rostoucí kriminality k rostoucímu počtu migrantů z Blízkého východu a severu Afriky je samozřejmě čistě náhodná. Jsem prý islamofob, protože jsem proti ilegální migraci. Já říkám, že lidé, kteří nebezpečí nelegální migrace bagatelizují, jsou buď vlastizrádci a zločinci, nebo jen užiteční idioti napadení pseudohumanistickou ideologií. Nejedná se už o idealistické pomílení, protože všude v okolních zemí máme už nějakou kontrolu realitou. Proto nelze ničím omluvit Víta Rakušana z hnutí STAN, který podepsal migrační pakt. Zlatý chlapec. Zajistil nám tím buď tento adrenalinový lunapark a lá Německo, nebo 20 000 € výpalné za každého migranta, kterého si dovolíme nepřijmout. Říkejte mi klidně islamofob, xenofob nebo jakkoliv jinak, ale odmítám kvůli tomu ignorovat fakta a zavírat oči před očividným.